Tak čau, v dnešním videu budeme hrát Minecraft. Hru už mám rozehranou, takže asi není nic odkecavat, jdeme na hru. Stal jsem se nový resource pack, tím pádem proto mám takovou divnou vlnu. Proč se mu laguje to Včko, dobrá? Jo, a ty resource packy, ty budou link na stažení bude dole v popisku. Ne. Pro lidi, co používají Lunar, tak to freakem nefunguje. Jakože vůbec. Na PvP to je dobrá, ale na stavení, k čemu to bylo původně to freakem udělané, tak to je k ničemu. To už máme zničeno postavu, tím pádem to je super. Za chvilku pravděpodobně umřu. Takže koupím vlnu a půjdu na střed. Jo, už nevím proč, ale je to nejlepší věc, kterou můžu teď udělat, samozřejmě. Samozřejmě umřu. Vy určitě napište do komentářů nějaké tipy a triky. A že to tak dlouho obkacávám, prosím dejte odběr. Je to zadarmo a moc mi to pomůže. Teď se snažím dosáhnout 10 odběratelů. Teď jsem dlouho nevydával, bo jsem nevěděl, co točit, a napište mi do komentářů, co za hru mám natočit příště. A toho je všechno, teď jenom počkám, než se bude ta hra. A moje nastavení je takové, že tohle, jak to mám vzadu, tak to mám nastavené takhle. To otáčení na Z-ku a tohle freakem mám nastavený na tom. To, co je prostě před vykřičníkem. Dobrá, takže hra už začala, takže já asi půjdem na střed a jo, už samozřejmě, a kouknem se, asi vaře někdo nemá Lunar Client. Zase jsem jediný, kdo má Lunar Client. To jsou divná. Na Hypixel jsou vždycky kdo má Lunar. Takže vystavíme postav a potom půjdeme asi na střed. A nevím, co dál, ale moji teammatey vypadají tak, že asi jsou avkovat na startu. A před tím, než jsem zapl to javu, tak jsem zkoušel bedrock samozřejmě. A já jsem dělal speed bridge a normálně teammate po dostal ban, prostě teammate můj. Dobrá, takže první úkol splněn, vytrolili jsme teammatea. Takže jestli máte nějaké tipy a triky do Bed Wars a dokonce i Lunar nastavení, třeba jaké shader packy se mám stáhnout, tak klidně. A moc nefunguje to stavení. A resource packy mám. Tohle mám.
Dark Mode WoW a potom mám ještě tohle. Ale moc toho na tohle. No ta vlna, plno lidí si by se mě ptalo, že proč mám tu vlnu udělanou takhle. Je to kvůli tomu, že to je jeden z doporučovaných texture packů a plno lidí používá tento texture pack. Teď jsem se doslova zabil sám. To už doslova se nedá říct, že jsem mu dal Sparta, že? Hej, už jsem se jako, že mám zničenou postel. No sakra, jsem umza. Takže jestli nemáte nějaké tipy do toho Minecraft PvP, tak určitě řekněte. Ještě vám tak na rychlo ukážu nastavení v Mamonaru. Změnil se něco. A to co doporučuju to. Lidem, co mají Lunar Client, tak doporučuji mít to. Zapojit to i Shiny Pots. Jakož to je hlavně dobré na PvP, jakož vidíte, když někdo si dává když se dává prostě poušne a je to mega dobrá. Budeme dobrý a přispějeme na charitu mým teammateům. Takže nejprve by jsem koupil nějaké základní vybavení. Samozřejmě, jakož nebudu PvPovat s tím úplně nejvíce základním mačem. Ale jestli nemáte nějaké tipy na hraní Bed Wars nebo celkově v Minecraftu, tak určitě napište. A taky jsem slyšel, že tenhle modpack to snižuje ping, nevím, co je na tom pravdy, ale možná kvůli tomu, že že vlastně ta vlna vlastně nemá tak divnou texturu. Mám zapal minimapu. Jakož no, samozřejmě mám zapal minimapu, jakož vidím, kde ostatní jsou. Na úplně, jako, že by se měl kilouru. Což lidi říkali, že je že prý Lunar Client má kilouru, což není pravda. A takže jsem se stál mega dobrou tu. Taky mám zapal takovou mega dobrou věc, že když položím ta antačka, tak mi to dá cooldown. Což je dobrá na klanče, samozřejmě, ale teď proč jsem si to odpálil? To musím stavět znovu. No, nebudu to stavět, jdu raději nascat. To je nuda. Jestli nemáte nějaké tipy, jak zlepšit moje nastavení v Lunaru hlavně, tak napište. Ještě něco. To má vyplo. Dvok se má zaplo. To nechci. PvP info samozřejmě. Taky mám
zapla to. Taky mám zapla, jak se tam muzika. Když to máte tady, tak to je prostě PvP counter, PvP info. A edit emote. A to. Lidé, co mají taky to, Unar Coins, tak můžu říct nějaké typy do Unaru, jakož Unar mám docela nový. Mám zase. No jsme vyhráli. Na vyhraní. Takže připojíme se do další hry, toho bude další videjko. A to. Už. Aha, co jsou, kde jde. Ne, pokud toho video natáčím docela pozdě, tak nevím proč, ale nikdo není online a to je vystřela samozřejmě a hledáme toho hru celá 2 minuty. Ten mod pak není dobré na to těžení ty vlny, že nevidím, jak dlouho se ničí. Ale ještě nemáte nějaké typy na to. No. Nějaké modpacky dobrá, co by se mohl vyzkoušet v dalším videu. Takže jdeme na střed. Ne. Takže jsme tady a můj speedbridge se nevyplatil. No, speedbridge se mu nedá říkat. No, jak se vůbec říká takovému tomu, že dám pod sebe blok, dám pod sebe blok, dám pod sebe blok. Ne. Proč se mi vždycky to... proč vždycky no to musí se takhle puknout. Asi nemáte nějaké typy na PvP, tak určitě napište. Pokud mi PvP najde. A určitě můžete napsat nějaké typy triky. Takže... půjdeme na střed asi. Protože kde jinde jít. Jo. Takže máme tam tačka. Můj plán je takový, že přijdu tam, odpálím to tam tačkem, bum bum, to. A potom asi, nevím, potom to zničím a budu doufat, že to, že přežiju, níž by jsem umřel. To spíš.
Hej. Nevím proč, ale tady každý dělá speed bridge. No. No. Neumírej. No, umřel jsem. Takže tohle je konec asi dnešního videa a čau.